V další fázi hru vylepšíme, aby se načítaly i nějaké obrázky do tohoto picture boxu. Takže nejprve si ty obrázky nakreslíme v jeho velikosti, která je 322 na 352. Případně si můžete roztáhnout minimálně na výšku ještě o něco, nicméně rozměry se zdají být dostatečné. Zapneme malování. Upravím velikost 322 na 352. Toto je rozměr mého picture boxu a v něm mohu kreslit šibenici. Takže řekněme, nakreslím zem, nakreslím oblohu a to by byl v podstatě výchozí obrázek, takže ho uložím do složky. Zde je složka šibenice, bin, debug a zde se mi vytváří ten exe soubor. Tak v tom si vytvořím podsložku pics jako pictures a do ní budu ukládat ve formátu BMP 24-bitovém první obrázek nazvu 00 a budu ho nazývat vždy číslem o jedno vyšším, aby se v tom lépe orientovalo i programově. Nyní udělám druhý obrázek, respektive obrázek s číslem 1 a to by mohla být nějaká část té šibenice. Uložím ovšem jako obrázek 01, dál udělám další kousek, obrázek 02, další kousek, takhle soubor 03. Teď mohu začít kreslit oprátku. Takhle. Uložíme jako 0,4. Následně už můžeme zobrazit hlavu onoho oběšence budoucího, rovnou i s obličejem samozřejmě. Ústa. Uložíme jako 0,5. Pak nějaké tělo. Uložíme jako 0,6, ruce 0,7 a nohy 0,8. Tak, to by byly v podstatě všechny obrázky, tímto obrázkem posledním by hra jakoby končila. Samozřejmě můžete kreslit obrázky daleko lepší. A nyní načítání těch obrázků. Obrázek se změní při každé chybě, takže na základě počtu chyb budeme vidět, který obrázek máme načíst. Děláme si na to metodu, která nám načte obrázek, samozřejmě soukromou, vracet nic nemusí, takže void load picture a budeme mu dávat číslo toho obrázku, což bude v podstatě číslo chyby, třeba jíčko. A nyní potřebujeme získat složku, ve které se obrázky nacházejí. Záměrně byla složka uložena do podsložky pics ve složce, kde se nachází exe soubor. Takže nyní si vytvoříme vlastnost, která nám bude vracet cestu k exe souboru. Bude vracet string a bude se jednat o cestu k tomu souboru, takže get app dir, neboli vrát aplikační složku. Ovšem musíme vyplnit její kód pro get, bude pouze pro čtení, samozřejmě nastavovat ji nemá smysl. No a v první fázi si nejprve zjistíme popis informací o souboru tím spustitelným exe souborem. Na to použijeme třídu file info, musíme ji přidat do using, tuhle chvíli jsem ji sem přidal systém IO. Nazvu to třeba FI, což je to info o souboru, new, file info a vstupem je jméno souboru. To naštěstí dokážeme zjistit, protože existuje třída application, která nám vrací executable path, což je přímo název souboru, který je právě spuštěn. A z toho můžeme rovnou vrátit tu složku, kteráž to je zjistitelná jako directory name. V tuhle chvíli můžeme zjistit složku a použít ji v tom load picture a tu si načteme do proměnné string, nazveme ji třeba dir a dáme tam application dir a rovnou k tomu můžeme přidat tu podsložku pics. Musíme teda přidat samozřejmě lomítko, obrácené lomítko, pics a jelikož zde používáme to obrácené lomítko, které má zastupující
význam, a to takový, že když je obrácené lomítko, další znak určuje nějaký speciální znak, který nelze normálně zapsat, třeba lomeno n, znamená zalomení řádku, nicméně zde potřebujeme to lomítko dát jako lomítko. Takže jedna z možností, jak toto obejít, je dát vždycky lomítko dvakrát, pak by to šlo, nebo před celý ten string dáme zavináč a tím říkáme neřešit znaky, které v něm jsou, všechny jsou tak, jak chceme. No a tím máme v tom té proměnné dir složku, ve které se nachází ten obrázek. Teď už jde jenom o to, ten obrázek načíst. A to uděláme jednoduše. Teď si vytvoříme proměnou, která bude obsahovat kompletní název toho obrázku, nazvuji třeba fn jako file name, a bude se skládat z té složky plus a jméno toho souboru sestavíme díky tomu ičku, což je který obrázek chceme, jeho číslo, to převedeme na string, a jelikož jsme používali znaky nebo číslo dvojité, čili nula něco, pak u desítky už by to nebylo potřeba, musíme doplnit zleva nuly a na to máme výbornou funkci pad left, neboli doplň zleva. Prvním parametrem je celková délka toho textu, takže dva znaky, a jakým znakem to chceme doplnit, takže nulou, a samozřejmě ještě koncovku, která je bmp. Tím máme v té proměnné fn uložen celý název souboru. Nyní ověříme, jestli ten soubor vůbec existuje nebo neexistuje. To uděláme pomocí metody file.exists a parametrem je jméno toho souboru, což je to fn. A jestliže existuje, můžeme obrázek načíst. A to tak, že použijeme picturebox nazvaný pcbpicture, jeho vlastnost image, a do ní načteme bitmap, neboli novou bitmapu, která má jednou z možných konstruktorů je název souboru, ve kterém je ta bitmapa, což by bylo to fn. Co se stane, když obrázek neexistuje? Můžeme tou metodou vracet, jestli se ho povedlo načíst ten obrázek, či nikoli. Takže v opačném případě return false. A když se povedl načíst, tak můžeme přímo zde vrátit, samozřejmě až potom načtení, return true, pak tady to else není potřeba ani. A v případě, že tedy minem, můžeme načíst příslušný obrázek podle počtu chyb. Zároveň si uložíme, jestli se obrázek podařilo načíst nebo ne. Pokud ne, zřejmě se dospělo už k poslednímu obrázku a hra by měla skončit. OK, jestli se to povedlo načíst, načteme ten picture, load picture, ičko bude počet těch chyb, neboli errors. No a v případě, že se nepovedl ten obrázek načíst, neboli if not OK, provedeme kroky, jako je ukončení hry, takže na to zavoláme metodu, kterou poté teprve vytvoříme, game over. Metodu game over mohu vytvořit zde, void game over. Zatím teda nebude dělat nic, ale aby tady byla vytvořena. No a tohle načtení obrázku musíme zavolat ještě při té hře, když začíná. Můžeme tam nechat errors, což je nula v tuhle chvíli, takže se nám načte ten výchozí obrázek. V tuto chvíli, když rozpustíme, máme načtený úvodní obrázek. Můžeme hrát, objevují se nám písmena, která uhodneme, pokud neuhodneme, načte se vždy další část toho obrázku. Tak, teď by byl konec, nicméně na tento zatím nereaguje, ovšem šibenice se již vykreslila celá.